Hezký sváteční večer, pánové. Vítám vás na tiskové konferenci po utkání HC Vítkovice Lidera a HC Dynamo Pardubice. Vítám na ní oba trenéry. Za hosty pana Radka Bělohlava, za domácí pana Jakuba Petra. Poprosím pana Bělohlava o zhodnocení zápasu jako prvního. Prosím. Tak my jsme dneska odehráli dobrou první třetinu, konec druhou polovinu druhé třetiny. Tam bych viděl tu ztrátu těch dneska dvou bodů, kdy jsme neproměnili další čtyři absolutně vyložené šance. Mohli jsme ten náskok navýšit. V prodloužení neproměněná přeslovka 4-3, to je ztráta toho jednoho bodu. Chtěli jsme víc dneska, no. Je to ztráta pro nás po takovémhle průběhu, protože ve třetí třetině pochopitelně soupeř dal se předpokládat, že nás zatlačí a dokázal vyrovnat a ta třetina se nám nepovedla, ale mohli jsme rozhodnout dřív. Děkuju. Poprosím pana Petra o zhodnocení zápasu. Já souhlasím tady s Radkovým hodnocením. Studou utkání nebyl špatný, pak samozřejmě v té výhodě před přesilovkou Pardubice skorovali první branku a my jsme zase v tom hledali asi zbytečnou věru. A v té druhé třetině je pravdou, že jsme tam měli v úvodu té třetiny nějaké šance, ale pak jsme nějak ten zápas ztratili z rukou a souhlasím, že tam Pardubice mohli o tom utkání rozhodnout nebo o tom dalším dění. A paradoxně, jako já pořád hledám vysvětlení tady pro to, jak ty naše zápasy mají průběh, ať už to utkání jakýmsi způsobem ovládáme a vedeme o dvě branky, třeba jako to bylo v těch minulých týdnech, a naopak to se stalo v pátek a dneska. To, co tady zmiňoval kolega v pátek, jako tomu slovo má obrovskou vnitřní sílu, má charakter, ti kluci vždycky věří za každého stavu, že s tím zápasem můžou něco udělat, ale možná ta neskušenost nebo zbytečně si nakládají do hlav přemíru zodpovědnosti, a to se dělo mezi druhou a třetí třetinou, když jsme chtěli, ať se uvolní a prostě jdou zahrát kvalitní třetinu. A když to řeknu úplně zjednodušeně, tak za tenhle víkend jsme podle našich představ zahrali kvalitně dvě třetiny a bereme čtyři body, takže přiznávám, že jsme měli dneska štěstí a dva body bereme všemi deseti. Děkuji oběma trenérům za úvodní hodnocení. Poprosím o dotazy, pokud nějaké jsou. Tak vše zaznělo, tak vám děkuji.